Čau ty lidi, zdraví vás Dosam. A máme tady úplně speciální videjko, dlouho žádné videjko nebylo, to se moc omlouvám, nebylo moc času. Ale teďka bych se do toho chtěl zpátky vrátit. A mám pro vás takový speciální druh videí, kdy vlastně bych chtěl si zkusit tisknout svoje nějaký vlastní výtvory, co si vymodeluju tady v Blenderu, který můžete si zdarma stáhnout na internetu. Tak bych si chtěl vymodelovat nějaký model a vytisknout na moji 3D tiskárně. Samozřejmě celý progres, jakoby ať už to modelování, tak bude v timelapsu, tisk i samotný barvení. A o čem tohleto videjko bude, tak bude o tom, že vlastně chci si vymodelovat model nebo model figurky z Minecraftu a bude to Marvex, jako můj kamarád, tak jsem si vybral prostě Marvexe teďka, potom bych mohl zkusit třeba gamera a pokud se vám tohleto videjko bude líbit, tak nezapomeňte dát like, můžete sdílet, komentovat a za to sdílení budu strašně moc rád. Potom mě můžete psat do komentářů, koho bych měl zkusit dál vymodelovat. A hlavně, pokud u tohleto videjka bude 200 lajků, tak bude co nejdřív další. Tak jo, takže se pohodlně usaďte a půjdeme na to.
OK, takže to máme nějak vymodelovaný, uložený a můžeme se vrhnout na to tisknutí, takže teďka tady bude zase střih a bude tady vlastně timelapse tiskárny, jak to tiskne tu figurku. Poté si prohlídneme, jak to vypadá takhle surově, když se to vytiskne, potom se to trošičku musí opracovat a potom namalovat, tak jo? Takže se uvidíme zase v další části. Jo lidi, máme tady finální produkt, teda ještě to není úplně jako hotový, ale takhle je to vytištěný. Tady akorát mě to spadlo, takže to tam budu muset dolepit, protože jsem to trošku nedomyslel tady tu část, ale myslím si, že to je v pohodě. Jinak tady tohleto jsou ty podpěry, které se vlastně dají tisknout, aby se to natisklo do toho vzduchu a to se pak jenom jednoduše pak odlomí. Jo, takhle se to má odlomí od toho a jo, vlastně ta ruka tam takhle zůstane, musí se to trošku opracovat teda, ale jinak to zůstane tak, jak by to mělo. OK, takže uvidíme se u další části, kdy vlastně to tady asi nějak si tu kameru položím, aby se to mohlo vlastně nějak opracovat trošku a potom se uvidíme u další části umalování. Myslím si, že už je to lepší. Tak, takhle vlastně to nějak vypadá teda zatím. Musím si to opracovat, olámal jsem ty podpěry, co tam byly. Trošku jsem si nevšiml, až teďka jsem si to uvědomil, že vlastně jde dopředu levá noha, levá ruka. Takže to pak musíme napravit, až bychom tiskli někoho dalšího. Možná bychom to udělali trošku větší pro představu, třeba oproti
ruce, to je jakože fakt malinkatý. Váží to, já nevím, 50 gramů asi. A myslím si, jako, že se to docela povedlo, akorát tady můžete vidět nějaký chloupky. A ta hlava trošičku mohla být možná širší, ale si myslím, že v pohodě. Do příště se máme aspoň v čem zlepšit. Tak a já to teďka si nachystám, nevím, už to asi teďka nebudu barvit, protože je docela dost pozdě večer, takže to uděláme další den. Musel jsem přilepit tady tenhle ten vršek, protože ono se to vytisklo do vzduchu. Nebude to sice už tak hezký, ale lepší než by to, jak kdyby to tam nebylo. A trošičku to opracuju a zítra se vrhnu na to malování, takže jo. Já to teda nějak zatím zkusím opracovat a zítra si natočíme to malování. Nějak trošku si to víc ukážem a potom se uvidí, co bude dál. Můžete mi psát pak do komentářů, jakého dalšího youtubera bych měl zkusit. Tak bych si chtěl pohrát víc i jakoby s tím, že bych ty ruce dal jakoby víc do pohybu, že bych je pozohýbal i ty nohy. Trošku hlavu třeba si pohrát to tak. Po případě pak třeba udělal nějakou figurku na zakázku někomu. A pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte nechat like a za dalších 200 lajků bude další figurka s tím, že do komentářů můžete napsat jakýhokoliv youtubera, kterýho mám pak zkusit udělat. Oh.
Tak jo lidi, Marovice bychom měli hotovýho, sice asi jako první pokus si myslím, že je docela dobrý, akorát to možná ještě trošičku dodělám, potom to ještě jednou domaluju, koukám, že tady jsou ještě nějaké věci, tak to ještě zkusím rychle opravit a myslím si jako, že první pokus takový jako docela v pohodě. Ještě tak pokud se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, sdělejte, komentujte a potom můžete teoreticky zkusit napsat, jakýho dalšího youtubera nebo další jakoby postavičku bych měl zkusit jakoby udělat. A uvidíme. Tak jo lidi, tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. A pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, můžete sdílet, komentovat, nezapomeňte kliknout na tlačítko zvonečko, nebo nikdo žádné další videjko. Jinak jak to vidíte, jak se teďka leskne, tak to je, protože to je čerstvě namalovaný, protože to je nasvícený. Jinak jakoby v reálu to vypadá mnohem líp než na tom foťáku. Tak já jsem si teďka rychle všiml, že tady mám jednu věc, co jsem tady trošičku přetáhl. Že jsem mu tady trošičku přetáhl tu nohu. Akorát. Tak. Možná ještě trošičku radši, ale já nechci zase moc to... Já jsem to věděl, no, že to takhle dopadne. Tak jo, pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, můžeš sdílet, komentovat a já vám tu fotku, toho, ty figurky uvidíte na Instagramu. Mějte se hezky a čau!